Braba, dneska. My asi pojedem do města s baby. Tak si dávajte pozor, to. Jasný. A všichni. Tak ti zavoláme. OK. Máte se zatím. Tak jedem, Jamie. Tak zatím. Pojďme se podívat na tu událost, co tam bylo na Facebooku. A pak pojedeme za strýdou, jo? Ano. A je to minul. Tak já vyzvednu auto, jo? Tak jo, tak já počkám u brány. Tak co, jak se máte? Já jsem dneska vůbec nechtěla streamovat, to bych opravdu řekla. Protože jsem byla celkem unavená, ale tak si řekla, že zkusíme. A kde to je? Oni psali někdy, že nějakýho výstaviště nebo něco. Já nevím, já bych zkusila tady. Aha. Tak jo. Tak jeď, a hned rakane. Hele, fajn, co u mě je víkend, co si přát. A dneska máme taky rychlý stream, uvidíme, jak dlouho mě to bude bavit. Lavenzi, děkuji za resap. Děkuji za resap. Tak, já si jenom tady ještě něco vyřídím na rychle. Ahoj, Marťásku, dále ti vidím na chatu. Tak, držte. Musíme pak jít za strejdou. No jo, já chci jít za strejdou, se pojď, jak se mu daří. Pristreamuju, OK. Držte mi chvilku. Ahoj, Menci! A co tam má vůbec být? Něco prý s autama jsem četla. Jo, zas baby, my jsme dneska chtěli jít armádu, ale dneska even, tak jsme se na něj chtěli podívat, tak možná později armádu uvidíme. Počkejte, já tady něco řeším. Aj Frida. Co je to samý, to je mod. A Chorse, Chosre, sorry. A kde to je? Kde to je ten event? Já si myslím, že tady přes tou Maze arénu. Sub, tak jsem chtěla říct, nebo. A tak to tu možná není. Nebo je? Aha. Zajít tam možná, já nevím. Počkejte, já se podívám na Facebook, na to, kde to je. Protože já jsem docela dost nepřipraveně pustila teďka stream. Aniž jsem se na sebe nepodívala. Ty. Ale hlavně, že vidět kočku. Aha, tak je to tady! Pochopil, je to tak? No, ne, no jo, něco takového. Tak to zavolá mi tátovi. Jo, zavolej. Počkej, vystoupím. Jo, au! Je. V pohodě. Dík, v pohodě, dobrý. Já se doplá, co se tady děje. Takže tu nakonec přijel s tou? No, jsou má nový chlap. Hej, Jones, neslyšíš? Máš něco říct? Jako mu se to ztratilo dítě, chlapy. Tady pán se zase dá cigaretu. Zase ta hosiska, ona nechtít nám dá svůj test. A to vy nám co jste potřeba? Díky. No, my udělám nový podnik tady. A my posál ochranka. My se zvolá jaké se. A tak to, jako podnik, jaký podnik, co tady máte? No, ta sova tam a chlasta všichni. Pojďme si co nejmej za to, že jsou prý nějaký nový auta. Prosím, je to mají to teplo tam. Za vami. Aha, oni se nenačítají textury těch aut. Teda si pohročíme, šefe, žijete? Já se to trošku stěším. Hej, Jones, ne, kurva. Jo, včera vůbec nebyla, teď nevím, co se v RPG. Hele, včera jsme hráli. Jo, dobré. Pojďte nám povědět něco o vašem voze. Já si je trošku tohle.
Včera jsme hráli po dlouhé době Baby, její strejda se trošku schlastal, skončil v nemocnici, tam mu zjistili nádor na mozku. Takže vidíme, no. Jak to bude? Ježiš, co dělám? Prčic. Tu. Si to, je to 1995, starý vůz. Umí to pěkné kousky, vytáhne to. Proboha, už takovýhle auta nedělali. Co hnusný auta tady, že? No to jo. Jasné. Hoši, někomu se tady ztratilo mimi. Tak pojďte. To je pěkný auto. To je pěkný auto, to se mi líbí. To je černý, no. Víči, proč nemůžu ukazovat? Nemůžu ukazovat, co je? Nevím. Ale toto je třeba fakt hnusný. A nevíš, proč to nemá kapotu. A jo, ježiši. Já vím, že tam stojí. Ahoj, jsem Lexi. Toto je fakt hnusný auto, podívej, je napůl bílý, je napůl černý, co to je za hnus? A má nějaké špinavé skla, vidíš to taky? Jo. To je divný. A tohle auto? To je taky divný. A ta barva je hnusná. Proč mi se nelíbí žádné ta auto? Barva, no. A toto je celkem pěkné auto. Počkej, není to tvoje auto? Jo, baby je. Aha. Tohle auto je taky hnusný, protože je moc velký. Ale líbí se mi ty oranžové, jak tam má ty části. A toto je odporné auto, není to není to auto tvýho táty? Táta teprve dorazí. Ha, on má taky takové ošklivé. Tak nic moc auta, jsem myslel, že to bylo lepší. Počkej, ještě tam vzadu jsme nebyli. Moc hezky. Pejsku. Pejsku? To je někde pejsek, vidíš jakého pejska? Myslíš, tu princezna ne. Někde? Není. Jinak ahoj, všichni vás tu vítám, úplně jsem vás úplně extrémně přivítala, dneska jsem to zrovna pustila. Co samé staré krámy, podle mě. Toto je pěkné celkem, toto je pěkné auto, co mi celkem líbí. Pane, vy máte problém udržet rovnováhu na té motorce, že musíte mít podpůrný kolečka. Pane, vy jste se ještě nenaučil jezdit na kole. To nejde asi tak, kola, ten stůnak odpadává z té masky, asi trénuje na nějaký maraton nebo něco. A proč máte masku, máš pane? Máš tu masku dole, ty šašo. Lebo asi nevě dýchat přes toho. A proč? On je něco jako Bane z Batmana. No asi. Lebo se to iba hrá na šaša. Nehraje se na šaša, tu masku má kvůli tomu, že má po celém obličeji jízy. A to někomu vadí? To proto má plidovou masku. No tak... Marek Jelínek, díky za follow. Plynová maska je určená něco jiné. Na takéto věci je určená jiná maska. Plynová. A proč má ještě dětskou motorku? Nevím. Mě by zajímalo, proč parkuje na invalidech. No asi je invalida, když má tu masku. Se na něj podívejte. Je, to je ten veselý pán, dobrý den! No čauku. Těším. Ahoj, jak se máte? Dobrý, pane. Dobře se mám, pomluvu. Třeba ještě s něčím pomoct? Co ty? Co, já dobré. A tvoje můj strejda je v nemocnici. Ještě tak jsem u toho borce, jo? Tak to je mi velice vidu. Jo, špatný sluchátka totiž. No pak za ně musíme jet. No já za ním určitě musím jet. Se pojď, se je v pohodě, oni mu měli dělat tam nějakou operaci. No. Pojedem tam spolu. Hele, nezdá se ti, že ten pan u té divné motorky je zraněný. On nějak jakože sotva dýchá. Víš co, radši mu zavoláme pomoc, že jo? Já jsem na to taky koukal. Dobrý den! Umíte zachraňovat lidi? Dobrý den! Dobrý den, umíte zachraňovat lidi? Já si vás pamatuju.
Tam je pan a mu se špatně dýchá. Aha. On tam je pan a mu se špatně dýchá, myslím, že byste mu měl pomoct. Ahojte, Niku. Já mu tak akorát můžu dát kyslík, ale mám tu bohužel kolegy se sanitkou, kdyby mu dali normálně. No tak jo, a kde jsou kolegové se sanitkou? Kdybych věděl, mladá dámo. Tak mu zkuste dát kyslík, on tam chudák úplně dýchá. Úplně dýchá. Dobrá. Tak... Tam u té divné motorky, která má podpůrný kolečka. Proč mi neukazuje? Jo. A jen toho zmrzlina. Já jsem tam. Jak budeš být dobrý večerem? To je to samý. Čus, Wafe. Tojka. To je krásně trochu stava, jo no. Takovej bourák, ty krávo. Jejda. Tady tenhle pán, s tou tříkolkou. Podívejte se, jak strašně špatně dýchá. Trano Overwatch, uvidíme. To je jasný. No a já vám říkám, že vám něco, je. On je agresivní, pomoc, policie. Tady má to. Tady někdo mlátí někoho. Co se stalo, co se děje, chlapi? Teď ten pan uhodil toho druhého pána. Nic má tam muchu. Sundej si tu mozku, ty opičáku. Dělej, sundej to. Vy nemějte stránky, ty myslíme s váma dobře. On brzo umře podle mě, když si tu masku nesundá. No, vypadá, že už tady chytá Parkinsona nebo něco, to já nevím, jestli... Co je to chytat Parkinsona? To doufej, že na to nikdy nepřijdeš. Tak jdeme. Mimo auto zpátky. Já se mám dobrý popis streamu, já se to ani neskontroluji, já jsem vlastně rychle pustil. Já jsem měl strach, já nechci, aby se tam ještě někde vyseká na cestě a způsobí nějakou dopravní nehodu. No to je pravda, policie by ho měla zatknout z bezpečnostních důvodů určitě. Není to vůbec špatné to auto. Ty prst. Na tu masku, že vyrají kvůli něčemu, že tam má nějaké popadlaniny na tom. Aha. Na ty tvary nebo něco. No, nevím, proč právě plynovou, ale... Moje auto! Já chci mluvit. No tak to jsem teprve začal. No tak... A pak tady pán. Trošku stručně to vemte, prosím vás. Jo, tak. Tohle jsou hodně speciální výfuky. To mám přímo na zakázku dělaný, je to od... jedné značky, jako která tady je hodně rozvinutá, dál. Do, tady a kolik je tam výfuků? Podle mě nejlepší auta mají 4 výfuky a vy máte jenom 2. Tak. Tam nejdu dát další. By to nechtěli povolit. Má to tady normální volant, protože jsem tam ještě nedal ten sportovní. Má to 4bodový pás, oba dva. Vyndaný zadní sedačky, protože aby to mělo zase vyšší výkon. No, a kam tak. Si dáte děti, když nemáte sedačky zadní? Já nemám děti. No a když budete mít? Má to v sobě pořádný subwoofer zádu. Ignore. A ty to... No a myslím, že jsme viděli to šéfe, že nám to asi tak nějak pro shrnutí a zhodnocení stačí, takže my se teďka asi s ostatním procema poradíme a chvilku... Já bych se zeptal ještě tamhle pána. Sdělíme verdikt. Pane! Jo, šéfe, vy už jste a se a kam dáte pejska třeba? A nebo nákup? Když nemáte zadní sedadla? Nákup. No, nákup tady dozadu a pejska vždycky tamhle. Takhle nám vedle mě na sedačku. Kde je ten hlavní tady? A není to nebezpečný. Já přes tu mluvu možná. Je princezna, ahoj. Ona utekla. Tak nic. Je, děkuji za donate, Lego si. 50 korun ty máš. Tady máš tak kafe. No, nedáme nějaký sprinty. Děkuji. Princezna, halo, slyšíš mě? Ahoj. A pes, to moc dobrý. Ty jo, jsem si myslela, že jsi to, že jsi ještě pořád do mě a on tě asi vzal. Říkám, kam se utíkáš? Amerika, Sarska.
Ježišmarja, nevidím lidi. Tady, kolega, Johnny Brody mi to pěkně botunil. Pane, vás nezajímají auta? Prosím? Vás nezajímají auta? A tak auta. Jsou důležitější věci jako auta. No a co ty tady děláte? Teď to je sraz nějakých superkár tady, ne? No je, je to pravda, je to tak. A iba nemal jsem co robit, tak jsem se přišel pozrieť. Možná spoznat nových lidí a... Tak já jsem nový člověk, ahoj, já jsem baby. Ale nejsem úplně tak baby, protože já jsem Marie, ale moje maminka i babička byly Marie. No a aby se to nepletlo, tak mi začali říkat baby. A až mi z toho ukradl utekl kocour. Takže to je ekvivalent vlastně, kterým tě nazývají, ano? Ano, baby. Marie mi nikdo neříká, tak. Aby se to nepletlo. Baby. No. Pojď se mnou, já ti něco ukážu. Tak jo. To je kára. Víte, jako to fakt jako hraje dobře, to je výborný auto. Že ignoroval baby za kutí. Takový barvy. To je hustý, to je vojenský auto, počkej. Ne, kesej, tak jo. A jo, papi, děláte. Jo. Vystupte z toho. Pane, proč? Tohle mýho táty. Vedej to. A ty máš pane, tátu. Pane, vám není ani 18, ne? Však moje 16. Mě je 16 a to stačí k řidičáku, takže nás... Pane, ale tohle je sportovní auto, to se může řídit až v 25. Ale poskat, jestli mu 16, to platí pouze do skola a domů. Takže šefe, vystupte. Jdem, pojď, ukaž mi to auto, já chci se projet, jedem. Vem to tady po parkovišti a pořádně na to šlápni. Ale zkus nás nezabít. No, kde táta zabije. A pozor, nestrašíš toho divného pána, co tady buzeruje. Bio. Bibi kocoura, ach jo, kde mám kočku? Bibi. Bacha. Ha, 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 ha. To jsem nechtěla. Tak krát. Když to auto nemá nic. Ha, ha. Tak to police. Kde vás je táta? Hele, šel si odskočit. Je, pane, máte hezkýho kníra. A to si tak pěstujete, jakože si ho zatáčíte, jakože si to tak stříháte. Nebo se vám to kroutí samo? To se tak stříhá, to se nekroutí samo. Tyjo, a jste si jistý, že je to hezký? Vypadáte jak můj strejda Kamil. On byl fakt divný a nosil buřinku. No, ale nesu divný. Kamil byl možná divný, ale nesu. Strejda Kamil? Neznám. Však ne, to vůbec neznáš. To je od mámy brácha. Hele, že tady zase ten nadávající pán. Dobrý den. Tak co, pane, co zas je? Dobré. To je hustý, že se vám to kroutí samo. Hele, já jsem nikoho vlastně neviděla. To je? Radně auto. Ne, a ne, to mi nohy normálně začaly sami normálně běhat. To asi budou, nevím, asi mám rozbitý nohy. Vy jste úplně, vy jste opilí? To byste neměli řídit, ne. Pak. Asi moc medicíny. Hele, Jamie, proč je to auto rozbité tady tohle? Není. Jak to je rozbité? Teď nemá kola. Moc velký klobasa na... Oni ho někdo, on ho někdo rozebral jako na součástky. Možná ti pánové, co sbírají ty kovy, oni mi to říkali. Tak jo, pánové, postavte se nějak vedle sebe. Ježišmarja, mi tu padá podlaha. Asi psí to rozhodnutí. To je zlo, já jsem nevěděl. Tak to se zvedali. Já jsem si proběhnul. Oskar, ne za mě, vedle sebe. Doprčic, doprčic!
Jasné, chápem. Tato soutěž je o nejhezčí auto do 50 000 dolarů. Já zkusím trochu pooběhnout, a... jestli se to opraví, ale já nemám podlahu. Jsem relok, okej, okay, tak já to mám. Počkej, já se jdu vyčůrat, jo? Jo, jo, jo. Tak... Já to jenom... Zkusím relognout, vytržte. Ach jo. Je nikdy nezbírej. Ale tam je banda těch, že jo, Romů, kteří to... Kteří sbírají úplně všechno. A oni jsou neskutečně bohatí. In-gamecovi. Hele, dám jako kočku. Počkej, než se to... Sorry, já byla v posilce. Nechodím. Pípí, pojď sám na mínku. Au, au. Pojď, mamínka je ráda, že vůbec stala ty vole. No ty prdel. Jo, mají dílno, no. Tak. Už zase máte koču. Lenej si, káčo blbá. Nechceš, už to tu. Tak ne, ona nechce. Tak buď za mnou, buď za mnou. Já už jsem ti říkala, že tě miluju. Možná ještě ne, že? Tak pojď, běž tam, Lenu, já vím, že půjdeš spát. Tak, no. Tak prej nejde. Smrdí tam kino, tak těžko. Ten typek tam hraje haťu, co je haťa? Co jste ho museli provádět, ty vole, já nemůžu. Víte, co je největší pain? Sednout si na zem. Ach jo. To je total pain. Ahoj, pášť. No tak já neříkám, že si něco nevezmu, že jo? Co se děje, co se děje? Toto auto zmizelo? Nezmizelo, nezmizelo, oni ho odvezli už. Já jsem vás neslyšel přes tu hudbu. On kouří? On kouří. Pane, nekuste, cigarety jsou špatné. Ty auta. Hodím na... Na tu, na, jak se to jmenuje, no, na něco jako s počítačema, IT a tak, víte, já se zajímám o počítačové hry a konzole a tak dál. Jo, on bude jednou velký herní vývojář. Ano, pane, to teda budu. Tady s Baby to dotáhneme daleko. Jo. No, to je kamarádka. Počkej, jeho neslyším. Vy někdo mluvíte? A už se znám podlahu. No, pane, asi ne. Já si radši dám kolu, hambáče a zapnu si PlayStation, víte? Ale takhle nemůžeš dál žít. Že je to smrtelně nebezpečný? Furt jenom pít a jíst. Žijeme jenom jednou. No jasný, tak. Ale po... Chlapče, poviem ti iba jedno, je to iba na tebe, čo si vybereš. Taký štýl no, života, takže... Kdybyste mi dal vizitku, tak já bych si ji klidně vzal. Nějakou vizitku, na co? Bohužel, vizitky já nemávám, takže... Na co vizitku? No, nějaký kontakt na toho pána. A proč? To je ten pán, vy jste z armády. Ale tohle nevypadá jako auto z armády. Stojím o to, aby si mi vyvolával po nociach a chcel se rozprávať, ja zase na to nesom chlapče. Ale to já bych nedělal, o to já nestojím. A na čo teda potrebuješ moje číslo? No tak, když bych si to někdy rozmyslel, ne přece. A co si chceš rozmyslet? Tu armádu, nebo co? Ty bys chtěl jít do armády, co blbneš, ty jsi chtěl být herní vývojář. No, to budu. Jak by si mal, chlapče, jak by si mal záujem stát se vojakom, navštív nějaké rekrutačné centrum v meste. Myslím, že v centre jsou dokonce dva. Podá si prihlášku a tam tě rekrutují. Je to jednoduché. Okej, pane. Nepotřebuješ na to můj kontakt.
Ale ak ti môžem poradiť do budúcna, menej hambáčov, ako hovoríš, a začať žiť zdravšie, lebo v starobe sa ti to... Ale... Papriku. Marťa si... V starobe sa ti to môže trošku vyplatiť, chápeš? Aj babi na to pozerajú proste, ak si vyšportovaný chalan, tak uvidíš, ako sa budeš pamätáš. To není pravda, maminka vždycky říkala, že je to podle srdíčka. Děkuju moc, 10 subů, ta máma má pravdu, je to pravda, je to aj o srdíčku, ale bohužiaľ doba je taká, že ľudia pozerajú na to, ako vyzerá zvonku a podľa toho ťa budú súdiť, takže tam mňa si zaujímavý mladý chalan. Ježiš, ďakujem. Ktorý sa nevymýka stereotypu a je taký, ako má, ako ho doba stvorila, takže... Ak budeš chcieť nastúpiť do armády, ako hovorím, navštív nejaké rekrutačné centrum, možno ti niekedy dajú na mňa kontakt a ešte sa niekedy stretneme. Ty fedorky. A prosím vás, pošlete Marťaskovi strašne moc srdíček. Prosím, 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 uděláte to? Jakékoliv srdíčka, prosím. Tady udělali pár koleček z baby a... Hele, a nesmí se náhodou žít zdravě v armádě. No kam musí, jsem vzala. A nemusí se, děvčatko, ale... A vy kouříte? Odporuče se žít lepšie, žít zdravě. Děkuji za ty srdíčka, Marťasko. A užijte si ty suby. Děkuji vás, Marťasko. A co děláte teda, když nekouříte? No, opieram sa o auto. Aha, tak jo. Ja vidím, jak kouří. To snad nie je nezdravé, že? Opírat sa o auto? Asi ne. A jíte hodně zeleniny a ovoce, pane? Kedy ako? No, a máte rád brokolici? Brokolici? Jo. Ano, brokolico je fajn. A špenát! A špenát je výborný, ano. Špenát vám dělá velké svaly, protože Pepek námořník ho jedl, byl hrozně silný. Vy jste taky silný jako Pepek. Nevím, kdo je Pepek. Pepek námořník, tu. Nepoznám, bohužel, Pepeka námorníka. Aha. Tak to jo. A co ještě ale děláte, ano, abyste byl zdravý? Ano, tak jsem Pepek. Jste Pepek? Aha, ale tak... A máte tetování? Pepek. Budem Pepek. Pepek, tak nemám jo? Nemám tetování. Jsem rád, že jsou tu vychovaní, děkuji, že jste tady. Užijte ten další sot. Už jen dva? Do 25. Ale, co teda, no. Skončila ta výstava, alebo? To budem dělat. Asi jo. Tak vypadá to, že jo. Já se podívat za strýdu do nemocnice. A tam je zase ten pán, co se mu špatně dýchá. Podle mě za huku umře. On radši odjel s tou divnou koloběžkou. Pán Scott, ak byste mali čas, tak se můžeme porozprávat o té armádě, co povíte? No, tak určitě, tak mi když tak napište, nebo zavolejte. On tady asi nabírá do armády. No, tak já vám do té SMSky napíšem nějakou lokaci a možná se někde stretnout a... Jo, dobře. Pařičí, děkuju. Dobře. Tak jo, tak díky, že jsem vás poznal, já se jdu starat dvou kamaráda. Nerakone, tak jo, já vám o ně toho napíšu. Jasně. Děkuju moc. Tak jo, tak se zatím mějte. Hej, tady prosím, kdo nemá sub. Naska. Děkuju moc za ty darované suby, moc si toho vážím. Děkuju. No do té nemocnice by se mě... Co? A jo, vlastně, nejdřív bych tady do té nemocnice. A co pak budem dělat? On strida ještě určitě nebude no, moci dneska domů. Hej mladý, pojď sem ještě na chvíli. Jsem vyražování plemu. Pane. Čím se chceš stát v životě? Aký je tvoj tak životní cíl? Tak už jsme tam, už máme další stát? Emotiku. Asi být tím herním vývojářem, pane. Co to znamená? No, vyvíjet počítačové hry. Akože vytvoriť niečo, že to čo hráš, vlastne, že to vytvoríš? Jo, přesne. Aha. Pošlete Drakonovi a Pařičovi taky srdíčka, prosím. Ještě dvě? Ale je to ještě na body, ne? Žiže on to je dáta, pane. Měli by se mít. Tak to musíte být hrdý na svojho syna. Podobáte sa. Tak to určite. Vidno, že licné kosti má po vás, šéfe. Páne, pardon.
nejste, pojď. Nejsem. Doufám, že vás moc neotravovali. Nikomu moc. No tak. 225. Děcko jsem zvatený, si užívají děcko. Pojď. O tom to je. Okay. Neskutečně. Vy jste celkem v pohodě týpek, pane, když tak poslouchám. Děkujem, zakompujme. A tu je frajerka? A Maťasku, je vám budu. Ne. Co je frajerka? To je moje mladá. Maťasku, já se napíšu do chatu, jo? Jenom. Kamarádka. No. Já jsem těž mal kedysi takovou kamarádku a těž jsem se hambil přiznat, že to není frajerka. Ale... A, jsem a já nejsem, je teprve 9,5. Na tu na výšku vyzeráš jako 14 ročná. Já jsem jenom vyrostla. Asi že? Prosím tě, hodíš mě do města, mě nějak bez. Já jsem zase spíš tak do šířky, no, než do výšky. Koukej, koukej. A kolik máš ty roku, mladý? Pane, já měl před týdnem 16. 16, takže za chvíli budeš dospělý. To už můžeš šoferovat auto, ne? Jo, už mám řidičák. Ty jsi taky šlapnul na pět trochu, víš? Jej, ty jsi to upgrade. Počkej, ty chceš si koupil vlastní auto, ano? Já se bál. Počkej, to je bacha, aby ho potom nerozplakal někde. Víte, jako ty mladý dneska jazdě. Čak my víme. Starší. Tak koupil jsem vám to, které chci vám. Ještě dělám nějaké věci. Počkej, já jsem na 16 rokov a ještě nezarastáš? Prosím, Maličky, pane. Ty máš 16 a ještě nezarastáš? Albo se holíš? Já se holím, pane. Ale mi tam stejně moc nerostou. Jasno. Ty máš dva suby? Tak šéfe, jak byste ho někdy chceli hodit do armády, tak... Mi zavolaj. Alebo ho prihlás sa niekde do rekrutačného centra. Tam z neho spravíme. Končíš, pokiaľ budeš mňa poslúchať, tak vieš kam pôjde. Ne, zase nestrašte. Ja už budu uklízet v kuchyni všechno po sobě, neboj. Ja si myslím, že tam máte služku. No, príklad, ale... Ja si tady zbiješ... něco předělám, sorry. Jo. Tam to nebude také príjemné, ako je to tu vonku. No, uvidíme, pane, no. Uvidíme. V tvojom veku jsem se už hlásil do armády, já osobně, takže... Měli by se máme emotikan kempa. A to keby to bylo před pár roky. To je náhradní zatím, co máme. Ty emotikany, co teďka máme, jsou zatím jenom jako, že... A jaký študuješ? Někde v Los Santos? Placeholder. Vysoký? Ano, pane. Na střední? Na střední ne, ty nejseš na vysoký. Střední. Ne, střední škola, pane. A pak půjde na vysokou vývojářskou. Ano, ano. Jestli mi teda zaplatí táta... No v tom, ve třetím, pane. A jaká to je škola teda? Jaké to má zameraně? IT, pane. A? Jsem nevěděl, že něco také to vůbec je. Nechodí z 19 leto. No, aj Eli. Takže vy robíte ty bankomaty, hej, a ty kreditné karty, to robíte vy na té škole, ano? To je soukromá škola. Vysoká věda. Ako je to na těch školách so šikanou a podobnými věcmi? Počul jsem v zprávách minule, že ten stav je kritický a po případě by sme mohli někdy urobiť nějakou edukačnú výchovu pre malých. Pre mladších. No, já jsem v pohodě, pane, ale jsou tam mý spolužáci a ty teda jsou šikanováni, no. A ty nejsi? To jich šikanuje. Já ne, já ne. Malička, ty chodíš kam na školu? Já chodím na základní školu, tady v Los Santos. A na kterou? To je asi 20 základních škol, čo poznám. No, na pětku. To je která? Jaký má názov? No pitka, ona je sportovní. Ale já nejsem ve sportovní třídě. Protože to je sportovní se zaměřením na aerobik a fotbal a ani jedno mi nejde. Takže tebe baví fotbal, ale nejde ti, ano? To je fajn. Nemyslím ten evropský, ten soccer, či jako to voláme, ale ten americký fotbal je fajn. Já jsem hrával tiež kedy na škole, ale... Tak jsem odešel do armády, tak jsem s tím prestal. Ale sem tam jsme si s chlapcami zahrali. Aha. Na základní.
mě celkem jakože... Je, dobrý den, pane Kníratej. Vy tady máte, já jsem myslela, že máte tady nejlepšího kníra, ale je tu pán, který ho má ještě zatočenější než je vy. Pane Kníra, snad není ani možné. Je to fakt a říkal, že si to natáčí jako, že vytáčí sám nahoru. Musíte si to asi ještě víc zvednout, víte? Já to nepotřebuju. Podle mě stačí, vyhovuje. Tak jo. To vidíte, ak budete zaraz stěny jako já, a nebude se vám chcieť starať o ty fúzy, tak dopadnete ako ja, ale vidíte túto pán, tu vedľa, po mojej pravici, keď sa o to stará, vyzerá to perfektne. Ten má styl, pane. To jo, a má si superové klobouky a má dvě náušnice jako holka, ale ono je to stylový, prej. A děcka, mě čo má, ty si náušničku nechceš dať do úška? Ne, ne, či to pane. Už nie je v móde? Táta by mě zabil. Furt řeší to, co drží vajz v ruce. Já tam vidím cigáro. Typek tam vidí flašku. Další tam vidí mobil. Nevím, co máme dělat. Půjdeme teda s tím stejdou se podívat do nemocnice. Asi jo. Zdravím pán. Hasič alebo dobre. Pán záchr... My sme sa, myslím, že stretli, ne? Niekedy mám pocit, ešte nedávam sa vyšiť. Ja myslím, že jo. Sandy, to ne. Áno, no vy ste mi ošetroval tú zranenú nohu, ak si dobre spomínam. Stranou, ja ťa neslyším. A ty přijdeš na kaviár, chceš prsa. No, ale som nejako stratil to telefónne číslo a chcel som ja riešiť to... Myslím, že už pôjdeme. O čom sme sa bavili? Ja som nezabudol? Áno. Ja som nejako nezabudol a stále si na to spomínam, že riešili sme niečo ohľadom... Ako sme to nazvali? Do nemocnice, nie? A, pracovne. Že by sme sa jeli podívať... Ja neviem, jak sme to nazvali pracovne. Každopádne bavili sme sa o tom, že pár z našich hasičov by sme sa jeli podívať k vám na výcvik. Tak jdeme? Jo, ano, ano. Tak asi jo. No tak jeden ne, ale tohle auto není, to je vaše auto, tohle ale jenom pro dvě ne. Ty to máš auto, Jimmy, že? Ano, mám. No, tak se tam stretně. Táto, a co kdyby jsme někdy zašli do toho klubu, do kterého chodíš? Do jakýho? Určitě ne. No, tam jsou takový paní a tancou tam, víš? Ticho. Ty jsi tam někdy byl, jo? Já vím, který myslíš, já jsem tam procházela, ale oni mě vyhodili. Tam si člověk vlo, no já nevím, ne? Aha. Tak no, co? No, to se nemusíme teraz rozprávat. Pojďme za tím strejdou. Tak jdeme. Pojdeš s náma, tati? Ne, pojďme na vlastně. Tak se tam sejdeme. Já jsem byla ve Vanilles Baby. To, tak zatím. Dala bych si nějaký hamburger a kolu. Tak se stavíme. Pojď, stavíme se. 1, 4, 4. 1, 4, 4, 6, 6. Ano, je to správně. Dobrá. Já mám mladý k tomu, ale... Zajedeme do krámu, koupíme si něco k jídlu. Do krámu. Moje jméno je Čeklonkik. Stejně ten pán, podle mě, jak měl tu motorku s těma třema kolama, bude určitě feťák. On tak vypadal. Já nechápu, proč ho nenechali to zatknout. Hej, tam ta paní tancuje, je úplně jebnutá. Ty víš, co to znamená feťák? No jasně, to jsou lidi, co berou drogy, to strejda chytá furt. To jsou zlí lidi. Aha. Hele, nechci si jít nějak vytunit káru? Tam, jak jsme byli nabarvit kola. Jsem z toho tu stoličku, kde stojí, že červeno. Ale mohli bychom třeba nechat snížit jenom.
Ale pojď, koupíme si něco k jídlu tady. Tak jo! Jak mu tam zvolíte ty prej? Ty by se nezobrazuje batinátor, já ho vidím, tak THCčko. Tak si vem, co chceš, já ti to zaplatím. Prej, sleduješ jeden den? Jsi že divný. No, tady kolu, plechovku jednu, prosím tě. Hele, rozhodujeme se fajn. No, vem se si, fajn, co víkend. Chceš, já to zaplatím. Tak jo. Majonézu. Viděla jsem jednoho týpka na YouTube, jak se mazal majonézou. To bylo fakt divný. Dej mi taky koblížek, prosím tě. Tak jo. A kolik? Jeden. Tak ukáž, já to všechno zaplatím. Děkuju. Děkuju. Hele, vy neznáte Majokinga? Tak to jste přišli o moc. Tak jo, tak jedem. No. Děkuju. Ale já nebudu jíst autě. Žmou zdeformovanou ruku zas. Já bych ti to zapatlala, fá? To nevadí. Když neznáte Majokinga, tak si dejte, napište si to do Google. Majoky. Jedem do té nemocnice, s tvrdým i. Jojo. A tam bude nějaké první YouTube video, jak týpek bere ten majonézu a takhle na sebe to. To byl streamer, ale on streamoval bez tyčka a myslím, že byl rasistický, takže ho zabanoval. Neznáte Majokinga? Nevím, Marťásku. To nevím, Vojť asi, fakt asi já jsem ti nedával. Častovný. Snad bude strida v pořádku. Mě hrozně mrzelo, kdyby se mu něco stalo. No to ano. Víš, co si by se mi líbilo na volantě změnit tvoje? No. Staž se, to je. Ale Garzi. No, já bych mu to dala nějaký chlupatý obal na ten, na volant. Čím ne, to ne? To ne. A proč ne? To je super, tě pak nestydí prsty. Ty vždycky ne, ty vždycky neříkáš, že si vždycky zastavíš, já myslím, že jsi zapálkoval. Au. Tak jsme tady, jsme byli ještě v krámě. Haló, je tady někdo? Já se podívám, jestli tam strejda na tom samém místě. Není tam. Není tam, neviděla jsem ho tady. Tam. Tady nevím, nikdo je. Není. Oho, takhle se zeptáme. Asi jo, no, protože tam neleží, doufám, že je v pořádku. Tak co? Co teď teda? To já nevím. Tato, co bysme mohli dělat? Tak já nevím, já chodím na jiné aktivity, jako vy děti. Nechodím například hrát tenis, golf, nevím, či vás to baví. Golf! Do klubu, že jo? No, jsem tam aj do klubu, ale... Tak by se mohli zkusit golf.
co, baby, zkusíme golf. Já bych šla do toho klubu. Ale paní, tam nás asi nepustěj. Hele, minule mě tam pustili. Musíš akorát jít ze zadu. A co je? Táto. No minule, stačí tam někomu zaplatit ze zadu a mohla jsem tam. Tak pojďme se podívat aspoň před klub. Radši mě. Hele, táto, asi si musíme jít něco zařídit, jo? Já ti pak zavolám. Napadně se mi, že to počítkalo. Hele, já jsem jezděla na kole, jsem tady se počítala. Nebo se můžeme jít projet na kole, Jimmy, nepojeme se projet na kole. Tak můžem. A já se musím koupit, ale... Co jsi asi robil s tím bicyklem? Táto, já jsem ho minule nechal v parku. A druhý den tam už nebylo. Tak proč ho necháváš? Ty jsi z parku. Já jsem zapomněl. Já budu si zabudnit hlavu. Tak pojď si koupit auto! Auto. Kolo! Kolo, no, to můžeme koupit. Táto, kolik stojí BMX-ko? Já nevím, asi $100, peněz ještě máš. Jo, ty jsi mi dával včera 1000, to ještě něco mám. No tak po to, kdyby si nemá, tak mi zavolal. Tak jo. Tak si dávajte pozor, já zkusím popýtať. Ještě, ako sa volá tvoje strejda? Strejda no, Brian Rees. Dobre, tak já si tu zkusím něco popýtať, ať si nějaký. Tak jo, díky táto. Hele, a kdy to, kdy mi ukážeš svůj kancelář, že bys nás tam vzal i s baby? Si koupíte kolo. Jsem ještě u tebe nikdy nebyl. Jo, koupíme si kolo. No, tak když se to bicyklujete, tak vás to můžeme dobrat. A nechtěli jsme jít do tak servisu? Jo. A jo, vidíš no, to. No, tak pojď jen do servisu. Hele táto, tak já ti zavolám, až se projedeme na kole a vzal bys nás k sobě do práce. Do práce? Ať tě pořád neotravujem, můžeš taky dělat ty svoje věci. A co děláte? Dneska mám volno. Jo? Já jsem právník a realitní makléř. Aha. Tak to jo. Tak to je, proč jste tak bohatý? Tak jdem Jamie, pojď. Tak jo, tak tati za tím a děkujem. Čau tě, tati si bach. Chcete, proč je tak tlustý, proč bych to dělala? A co si necháš vylepšit na autě? Mám nápad, dáme růžové kola. Cože co, baby? Růžové kola! Myslíš? Jo. Pojď to tak zkusit. Jo. Tak jedem. Tak jo. Tam jak jsme byli minule v servisu. Tak jede. Pamatuješ si cestu? Počkej, podívám. Co mě ta čepice, to je bug. To je bug tady ty postavy, tohle je NPC postava. A víš, co bych to nevím, co říkám. Auto, víš, jako podvozek. A však to všude narazíš, ne? Ty cesty nejsou tak dobrý, ne? Co je nahoře taková ta čára? Vpravo nahoře, jakou čáru? Co to je? Hele, co když jsme zašli do toho klubu? Myslíš, že nás pustěj? Já nevím, budeme hrát, že jsme dospělí. Tak to zkusíme, já mám peníze, tak jim dáme prachy a tak uvidíme. Jo, tak počkej. Ale jestli tak to tam pojď. Tak ne, zabije. To ne. Co máš jako? A ty máš se bá uvojce. Hlavně tátu tam každý zná. Tak to by tě měli pustit, hele, tak jdem tam. Vanilla Unicorn. Horny Girls Adults Only. Co je? Jeď, co stojíš? Já koukám na tu tabuli. Aha.
No. Tak řekni, že je to tvůj táta, že tam můžem, že on tam to dovolil. Tak jo. Je to hezká kára tady. Tak pojďme. Já tam nejdu, to je zabil, mi hrozně spráská. Jenny. Zdravíme, pánové. Kolik máme zaplatit, aby jsme mohli jít dovnitř? A vědej jste na to moc mladý, šefe? 18 plus. Kolik chcete peněz, abyste nás máte pustil? Tak 150 centů, nejste jeli. On je prosím Jamie Rogers, víte? No. Co vy tu chcete? Na kolik vám je, šefe, ukážete občanku? On je Jamie Rogers a jeho táta je velký zvíře, tak nás musíte pustit. Jo. Jaký zvíře? A můj táta je prezident banky. No to máte dobrý, tak to můžete dovnitř taky. No to já už jsem tam byl. Pane, když vám dám tisícovku, pustíte nás? Ale když mi dáš tisícovky, tak ti donesu live fanty, jo? Pane, co potřebujete? Nemáte sejdr? Já se přišel podívat ven. Já to nemáme. Já nevím, co se tady děje. To máme babský pití, slečno. To není babský pití! Briden! Jo? Jo, ahoj! Lugre, co to je? To jaká to je slečinka? Tak za tisícovku, jděte ten pár s tím supervým knírem! Slečno, jestli chcete, tak za pár let tady můžete začít pracovat. To je tak a co? Co se tady pracuje? Vůbec ho neposlouchej, prosím. Já tam jsem lezu, počkej, já tam... Barmanku si doufám. Tancovat umíš? Tancovat! Artiku, s klidem, jo, s klidem. Šefe, můžeme si s váma promluvit bokem tady kousek? Tak co, pane, dám vám $1000 a pustíte nás. Ale to asi nepůjde, já pospíchám. Jo, dám ti... Jenom tady dám ti live. Sarky, díky za follow. Jo, tu si můžu koupit na pumpě. Já radši Sprite, hele! Pane, vy máte ale divný boty! Proč máte ponožky v sandálech? To jsou papuče, to nejsou sandále. A proč máte papuče, když jste venku? Papuče se přece chodí dovnitř, ne? Ne, to je rovněž, pane. Ano. Já vás prohledám, ruce. Asi to nevíde. Tak jedem do servisu. Ale jo. Za tisícovku ti možná donesu. Slečno, pojďte ven. Prosím. Proč? Já se chtěla podívat, co tady je. Hej, to je to, slečno. Pěkně. Nemáš co robit, malička. Ale. Za tisícovka ti seženu live Jacka. Dojeděk! Nazdar, chám. Jack, dobrý pane, můžete se otočit $150. Strašný frajer, Jack Daniels. Proč tak na mě koukáte? Proč ty tak na mě koukáš? No já jsem tady stála, vy jste přišel čas tak na mě koukat. Já tady pracuji. No to jo, ale víte, že jeho táta je velký zvíře. On se bude zlobit, když nás co nepustíte. Co znamená velký zvíře? Tam no, už se obojím, ať přijede. Díky, můžete jít do mě. Ať přijede, to velký zvíře, já to na něj těším. Přesně, to chci vidět. Jaký tady metrosexuál. Rogers, Rogers je právník a on vás všechny zažaluje. Čili jo, jo, ať to zkusí. Jasně. Dobrou, Jackville. Zažaluju, tak jo, zažaluju. Ach že jo. Už ti tadyhle děti tady nemám navodí. Nemám šíze, chci si tam koupit nějaký pití. Byste měli být na vodítku, ne? A ne tady volně běhat. Jaký vodítku? Jsem snad nějaký pes? Baby. To je moc mladý. Musíme vypadnout, táta mi volal, že jede do klubu. A počkej, tak se schováme, pojď se schovat, ne, tak počkej, překparku auto. Tak ho přeparku, já se jdu schovat. Znova vás nebaví vás textila. Treba skúsiť armádu, áno, náspäť sa dostať do formy a ukázať čo ostatným, čo máme v sebe. Je to tak? Tak, no, asi. Jo, je to fajn. On mi volal, že sem jede a jestli to neřeknu mámě, víš, tak jsem mu řekl, že ne, ale že potřebuji peníze na ten podvozek. A jasný, proč to nemáš? Nemůžeš říct mámě. Pojď se schovat tady pojď. Já nevím. Jo, tady s ním se znám. A někdo vám lze očividně po autě. Po korbě. Lení. Já tam někoho nevidím.
Tam vidím přes to sklo. Co? Do servisu pojedem. Já jdu si jen pozrieť. Ale zdravím děcka. Co je? Dáte se? My tady nejsme. My tady nejsme. Hlavně mi to neoškryte, ok? Jinak tam můžete ostat. Jsi normální. Co je oškryť? Cože? Fakt to tam chci zavrát. Už je tady, už je tady, schovej se, schovej se, schovej se, schovej se. Absolutně ti nerozumím, jestli mi je. Pojďte schovat. Tak já, bezpírat. Mhm. Pasem, čím dřív, či jsi normální, či si tam bereš tu zbraň. Už jak to je moje zbraň, ne? Podívej, hele, proč to nemáš říkat mámě, že jde tam tačka? Já vím, já tady vysím přes 6000, nejdeš tu. Asi by se jej nelíbilo, že kouká na jiný ženský. A tam jsou jako ženský, jakože obsluhujou, jo? Nechci soudit podle vzhledu, no, no, ale vypadá, že mi rozumíš. Oni tancujou, jo? A to on se tam jako chodí na ně dívat, jak tancujou? A to je jako zajímavý? No, a dává jim peníze za kalhotky. Což? Oni jsou tam jenom v kalhotkách? To je no, ale to hnus. Jsou plavky, víš? V plavkách. Aha, v plavkách, to je nějaká jakože party u bazénu, jo? No, něco takovýho. Tam ten pár právě naboural. Hele, a už je tu zase ta divná motorka. Dobré, tata už je vevnitř. Aha, tak není, je to počkej. V pohodě. Není, schovej se ještě. Ještě se schovej. Už jde dovnitř. Myslím, že už jde dovnitř. Doufám, že mě nepráskne ten týpek. Oh, ale on přece tě nezná, on doufám, říkal, že pana Roger se nezná. No on je to brácha, ne, to mi kámoš. Fuj, tam je krysa! Pšššš, ticho. Už jel dovnitř. Hej, děcka, před kým se schováváte? Pane, my tady nejsme. Už je vevnitř, jasné, už je vevnitř. Před taťkou. Teda mojím ne. A vy jste kdo? Já. Právě se netru, aby to všichni. Tak pán Skok. Já bych chtěl do toho dílny, necháme natříkat ty kola. Já ukážu tu tvoji tříkolku, už si sednu, jo? Tak ale není to ten zadýchaný sednu. Pa. Nemám, takže ale vaše celé jméno? A jak máte si nějaké středné? Tak pojďme. Jom Henry Scott. Počkej, ne, pojď. Já řeknu, že jdu za táto. Počkej. Přijde, já jdu dovnitř, že mám vevnitř tátu. Ne. Ale já to mám tátu. Ne. To nikoho nezajímá. Jak se jmenuje jak tvůj táta? Pan Roger se jmenuje. Já, peníze. Tak já ho zavolám, vydržte. Ahoj, Benetko. Vydržte, pane, vydržte. Pán Noger. O, ticho, že? Peníčky. Ahoj, Dumpy. Díky. Jste vítaný, můžete rovně. Běž pro to, Roger se. Jdu pro něj. Vydrž tady, jo, ať tam se neběhnou ty děti. Jasně. Haló, haló. Říkám ti, že za tisícáka ti dám flašku Jacka. Ti říkám, že za tisícáka ti dám flašku Jacka. Jako mě? Flašku Jacka? A co je flaška Jacka? Ne, tady tomu, co tady nabízí tu tisícovku. To je whisky, to je dobrý. No, a vezmem si flašku Jacka. A je to fakt dobrý, a je to, fakt je to dobrý, jo. No to pěta, to je taková medicína. Aha. Už jsem ho sehnal. Dobrý den. Táto, čau. Ty vole Jimmy, co tu robíš? Pane, vy tam fakt strkáte za kalhotky peníze! Tingo, bez komentáře. Já ani je. Budu ti říkat Tingo. Nebo budeš tak mít jo, no. Kamaráde. Prej jsou tam holky v plavkách. Baby. To není pravda. Tak to je... Tato, my jsme zabloudili, já potřebuji do servisu, ale já nevím tu cestu. Do toho ne. Takového, jak jsou tam vzadu. Yeah. Tady vás je. Jak tam jsou ty grafity, táto? Jo, grafity. Potřebuji cigára, zajedu si prosím vás, pojďte bokom, tady je to.
Můžu ti hodit. Běžte díky, běžte bokem, díky. Máš? Tak. Hele, už je zase tady, ten pak pán už má masku zas. Ten pán divnej, podívej. Už mám penise. A teraz mi už se penis? Robí. Pozri se, jestli máš, když tam mám penise. My jsme hledali ten ty vole, už tam mám prázdnou krabičku. Baby chtěla vidět, tak... Pokud nemáte peníze, tak vás nemůžu pustit. Říkám, že mám penise. Jo, tak jo. Šefe, to jsou vaši děti. Ale, hej, toho jsem teď ho vyrazil ven. No, toto je můj syn Jamie a toto je jeho kamarádka. Jen si dej, Jenny. Abyste si je líb hlídat. Dost jsem je tady viděl, jak se poflakují sami, není to úplně dobré. Víte, jak to tady chodí v tom městě. My jsme velcí! Tak si máš jistnout, doufám, že se sám o seba postará. To je skrejdají nemocnici a malí jo, se jo, operaci na nějakou kontrolní a my jsme šli hledat já bicykle. Já jsem nečekal, že by tu stál. Vy jste šli hledat bicykle? Ano. Kolik tě už? Ještě nemáš věk, abys měla nějakou motorku malou? 9,5! Pane, vy jste opilý, s vás to strašně táhne! Já se omlouvám, já jsem si skočil fuj. Tady s kamarádem jenom na drink. To je jak můj strejda Vladimír, ten strašně pil a pak umřel, protože chlastal takovou medicínu jako ta strejda. Já si vždycky dám jenom občas s kamarádem, aby jsme se tak uvolnili. Dneska jsme pořádali, měli jsme tam stánek na tom eventu, co bylo, takže jsem se potřeba trošku uvolnit, ale jinak nepiju normálně tolik. Dobré, Jamie, zober baby do toho servisu, no, pryč, ani pošlu. Máte hezké hlasy, připomínáte mi mého oblíbeného herce Keanu Reevese, znáte Keanu Reevese? Jo, znám, hodně lidí mi říká, že vypadám jako John Wick a Keanu Reevese. Ten je super, já ho mám rád a nejvíc super je v Matrixu. On je to sice starý film, počkej, já si povídám. Matrixu, jak tam takhle úplně se vyhýbá těm kulkám, víte? Jo, jakože píšu Neo. A umíte se taky vyhýbat kulkám? Teď bych to radši neskoušel, ale někdy až budu mít drinku mít v sobě, tak zkusím, jo? Tak jo, tak se mějte, pane Keanu Reevese, já musím jet. Ahoj, měj se. Musíme najít ten servis. Je. Tak jo. Ty jsi neměla říkat tátovi tady ty věci, co jsem ti říkal. Aha, to já jsem nevěděla. Tak to promiň. To je dobrý. Tak jedeme. Táto, ahoj, mochu. A pamatuj si tu cestu? Já nevím. Počkej, já se podívám. To bylo tady někde. Hele, tam jsou grafity, to je možná ono. Ne, ten druhý, jak jsme byli na ty kola. Jak tě pak srazilo to auto? Vidíš, víš co, měli bychom se jít zeptat na policii, jestli chytili toho, jak tě srazil. No vidíš to, na to jsem úplně tak máš to v GPSce. My jdeme do servisu. Tak jo, tak jedeme. Auto. Tak se drž. Držím se a rozjeď to. Tak jo. Pozor! Dobrý. Ty vole. To bylo těsný, musíš opatrně, že mě já něco bys nás zabil. To by nebyl asi strejda rád, kdyby se probudila, já byla mrtvá. Ty vole. On ukazoval sprostý slovo na prstu. Jo. Kdyby musíš jsi 16. Neboj se, tady nejsou policajti, už je večer, oni spí. Tak jedem. My nejsme na kaši, my jsme nepili. Taková bouračka! Ty vogo, já jsem se tak lekla. Oběť ho! Sakra. Lagí. Opatrně, strazíš tu paní! Ty vole, mám brutální lagy. Ty vole. Ta paní je taky opila, poje, jak stojí. Tady všichni pijou. Budeme pít taky. Můžeme to zkusit. Dobrý den.
Ježišmarja. Hej, šéfe. Počkat. Dobrý den! Díky. Díky a... Dobrý. Naschle. Byste chtěl. Pro vás nějakou práci. No, no. Baby, baby říkala, že byste měli na 3K kola na růžovo. A potřeboval bych snížit podvozek, co nejvíc to jde. Tak já vám podám katalog. Bacha, vole! Jo, a růžový stromeček vonavý do auta. A ještě baby, růžový potah na volant. Koukneš se do toho katalogu a vybereš to tam. Ne, vyber to ty, já ti budu říkat. Tak jo. Jo, na, a pane, tady máte. Ukažuj mi obrázky. Potom číslo účtu, já ho řeknu tátovi a on vám pošle peníze hned. Tady máte. Se kouknu. Děkuju. Dobrý. A já bych potřeboval vykopat ty menší... Pozor, ne, ne, nepřijď toho pána. Opravit ten, co srazil. Srdíčka, mm-hmm. Co tady jsou. Tak jo, pojď. Nějaký interiér změníme, ne? Mám se v pohodě, Manuka, ty jo. Tak jo. Tak něco v interiéru. Něco, ať je to veselý. Ta tvoje černá je strašně tmavá a smutná. To by člověk brečel u toho. A jakou barvu? Nevím, ukáž, co tam mají, ukáž mi obrázky. Johnston, ty jsi nějaký malý mimino, že tam se s ním. Co to maléš, ty zále do kouka? Co to maléš? To bylo úplně top teďka. Tak co, máš tam něco? Počkej, to je barva, ale můžeme taky změnit, víš co? Koukej na tuhle, baby. Ta je hnusná. Teď tam jinou. Není tam zlatá, aby si byl jak gangster. Počkej. Jo, jako to BMXko, že? Jak cigán. Jo, a nebo taková ta zrcadlová. Šéfe, máte to vyklepaný. Kde to bude? 50. Oh, tahle, jo, to je pro frajery, kámo. Jež až neřve. Tak jo, baby. $50. To se mi líbí. Tak to dál. A co vnitřek? Jde tam? Je tam něco na výběr v tom katalogu? Nejde. Aha. Nemají na vnitřek. No a ještě něco pěkného, něco s barvičkama. Díky. Díky, díky. Tak příjemnou cestu a naschle. Šéfe, bejt tam, aby jsem si do interiéru barvu nedával. Bude vám to srát celý auto pak. Budete to mít všude. Bude to úplně humusácky, jestli si bude dávat barvu. Tak kde jim, když pak bude sluníčko? Co? Jamie, můžu se taky podívat. Ukaž mi to. Jo. Ne. Šéfe, by máte jako nějakou šotovku, která se mění jako barvy? To je hrozně moderní, no, teďka. Na to nemáte, to je hrozně drahé. Drahé! Tak jo, doplňky máme se. Co to Aerials? Ten jsi nerozbila. Johnny? Šéfe, na vás? Ten, nebo teda pardon, prosím pane, tě. Na podvoze kašleme. Prosím tě, okay. Kam se dá olej? Prosím, kam se dá olej? Co všechno, to je nejdou upravy, to je nejdou olej? No, tamhle máš skla, tamhle máš skla, tamhle máš skla, tamhle máš skla. Všude najdeš olej. Kurva, kam se dá? Olej. Jaký chceš? Do čeho chceš olej? Ten použitý, bráho. No to je jedno. Použitý olej a vyjazu, já kupuji jenom novej. Hele, Jamie. Ano. Co si myslíš o tady tomhle světýlkách? Tak to zkus. Jefe, kolik vám je? Tak já. 16. A to všechno můžete řídit Subaru, jo? Verix STčko, když je to sportovní model. No táta mi ho koupil a mám řidičák. Tak. OK. A co policajti s tím jako žádný problém nemají? Cože? Policajti, že s tím nějaký problém nemají? A proč by měli mít? Jo, toto je dobrý, tohle vezme. Ale to tu neděláme. Ne. To počkat. To vlastně jenom nemůžeme kop horny, tohle jo, tohle můžeme. To můžete ten klaxon, ten takový. Tak to je chci. Baby.
Tak jo! Ta tam je teda zabije. Bude to 2 miliony. Co? To ne, dokud neslevíte, tak tady budu dělat tohle. Ježišmarja, to jsem si dělal jenom legraci. Nevím, budou to asi 200 jenom. Tak to zaplatí mi! Já to zaplatím. Ať netroubí, ale! Tak už netroubej mi. Tak tohle a ty růžové věci ze spodu. Nechtěli jste náhodou ještě růžové disky? Chtěli, a to jde, já jsem to tam nenašla v tom katalogu. Ukažte to máte v katalogu, to je v barvách, teda jakoby kola. To je nějaká stránka asi 10. a tam je barva kol. Tam jdou jenom ty proužky. Joj, ty růžový neony, jaj, má mi to oči vypálilo v tom katalogu. Či to je barva kol, tady je kola. Kde to bylo? Kola? Barva. Šéfe, nebudete se cítit trošku blbě v tom autě? Čekol. Ne, to je v pohodě. Co dělá? Purple. Johnson, ty vole, přejíždíš hever. To bude dobrý, pane. A kde je váš otec, to? Abych věděl pak jako? Jack Rogers. Ale já nevím, jaj. Že mám. Jako myslíte DBA, Jack Rogers, LMM? Ano, pane. Hej, vystup, Johnsone. Pojď sem. Johnsone, vystup. Ty pičo, Johnsone, vystup. Tady tenhle ten, mu včera tady, no má s americkým autem, má se rozjel, vzal to na zadní to auto, my mu přistál na Rolls Royce, tomu vašemu tátovi. Cože? A ví to! Tak to... Má tam barva kol, jo, a to je... Jack Rogers. Hodil s tím vozem a už se nezvedl. Váš tato se na Rogers, jo? Jo, jo. Nemůžu ztratit, až si čert. Tá, přijel. No, tak to... Já to jsem ani nekoukej do očí. Ten zpěk je divnej. Co to je za blbá? Jo, ještě řekl vám o tom autě, že mu jeho, že va, jako váš táta, že mu to schodil. To auto má na hlavní par garáž, jak tam je takovej ten skokánek. Ano. A se tam rozjel s tím autem a no mé to auto pustil dolů. A tenhle tam brečel a ho viděl, jak tam brečel. My víme, je protože, dobře. Protože je jeho táta je velký zvíře, abyste věděli, jo? Jo. A vůbec si s tím nezačínejte, je to frajer, má styl. A je hrozně bohatý. A koupí nám kola, že jo? Jo. Co když je nekoupí? A koupí jim. To je jako jenom taková ta... Ty větší, já nevím ty postavit. Já to zaplatím. No plus tam máte ty neony, ty takovej ten klaxonek, 300 pade. Tak to je v pohodě, počkejte. Cože? Čekat máte, on se dívá do peněženky, jestli tady má. Já. Tak jestli jeho táta je Rogers, tak... Tak to by mohl dostat slevu. No tak to by měl ještě dostat přidáno. Já si myslím, že se tátovi to auto bude líbit. To bude úplně takový jeho styl. Tady máte, pane. Díky. Tak. A už to pípá. To je parádní auto, dobře jsi to vytunil. Myslím si, že by nás teďka do klubu pustili. Tak ale ty jsi to platil. A ty disky na kola jste tam nedali si a vy máte takovýhle ty blbíko. To už tam jsou, ty proužky, to stačí, pane. Jo. Počkáte, ještě to není, ještě musím udělat ty jako ty neony. Máte to tak jak jo, prase, to pane. Nechte si to umýt, ať někoho nezašpiníte. Nebojte. No baby, já jsem zvědavej, co na to řekne táta, až to uvidí. Je boží to auto! Aby vás nehnal z domu, že jste jako nějaký teplej, protože jak růžové, to máte růžový, tak nic moc. A vím, že Rogers moc růžovou nemá hrát. Růžové, no růžové neony jsou nelegální. Tam to ještě umeju. Že to aspoň máme jezdit dobře. Děkuji. Počkejte o chvilku, šéfe, v tom fokusu. V
Tak máte to čepka je bugla. Můžete. Díky! Ty jo, se to leskne normálně! Jak zrcadlo. To si můžete pak říkat v autě. No, cože jste říkal? To je mohu to. Ano. Ty vole. To je hustý auto, pane? Pojďme se pochlubit. Nemám to nějaký nabobrany? Nemáme. Jej, tešímej si ho. Ale maj trošku bouchlej ten bok, toho jsem si ani... Hej, Zajo, děkuju. Tady máte. Děkuju za ten děkuju. Prodloužený sáp, díky vám. Já to vyklepu. Za to jsi to zasloužila o tebe. Ty jsi zasloužila. A nemáte tady růžové vonavé stromečky? Do auta? Tam někde, já je vezmu. Tak jo. Počkejte, já to vyklepu. Pozor, já to vyklepu. Jo, ano, pane. Ale nevypadá to tak špatně, baby. Jenom vypadá to super. No. Uvidíme, co na to řekne. Tohle barva je skvělá. To je jak to auto princezny Bubblegum. Tohle je auto mý ženy. Koho? Aha, no tak to se jí bude určitě líbit. Víte proč? On je svět strašně smutný a růžová dělá všechno lepší. Takže když jí uděláte růžové auto, ona bude strašně moc ráda. Já vám ještě dojdu pro tamto, pro ten... Jo, jsme dík za holou. No akorát tu máme nějaký vůně, tak jako já nevím, co chcete za vůně. Tady, já bych chtěla vanilkovou. Je tady ovoce a kytky. Růžovou vanilku. Fuj. Už si v životě nevzala. A ještě byste jí mohl nechat nalepit vepředu nálepku jednorožce, ty jsou taky super. Tady máte, počkejte. Tady máte to, ten růžový stromeček. Děkuju, já to dodat do auta hned. Ježíš, on zase vykecává. Ono, tak co jste si vybral, šefe? To je auto mý ženy, tak to je to vyzoval. Okej, okay, on to chtěl, než to tam ne. To bydlíte někde v offroadu, že takhle jezdíte? Jo, v paletu. Tam je. Jaj, tam je to dobrý, tam je ta dobrá trať na rally, tam u toho dřevorubca. A co ten stromeček? Já už ho mám u sebe, já ho dám dovnitř, že musíš ho nemknout. Tak jo. Mě nějaký vrmal, já jsi jedinej otevřený servis teďka. A trub hodně, je to sranda. Tak pojď, jedem. A kam? A pojďme se zeptat, jestli už vyřešili ten problém, jak tě srazili. Pojďme na policejní stanici. Tak jo. Máme nejlepší auto na světě. Takové někdy koupím strejnovi, ale ne, já už jsem ho vybrala. Takové krásné růžové, ale až na něho nešetřím. Počkej, mě jedno volá. Tak jo. Táta. Tak jo. Ty vole, to vypadá ale dobře. To je druhý postavy, tak ano. Ale byla lepší, tohle je nejlepší. Pojďte si, jak se to leskne ta vozovka, jak stává. Čímaš tak už kuší. Ha, to já nemůžu. Ježíš, jdeš jak připosranej! Baby. No? Tak táta přijede za náma a potom nás vezme na tu, do té práce svý. Tak jo. Kanceláře. Tak dobře. A pak bychom mohli za strejdou. No, jestli tam už někdo bude, tak jo. A pojď na tu policii teďka. Jo, teď tam jedeme, on tam pak tak přijde táta. Tak jo. To myslím, že víma... Ne, ona má na policejní stanici, jsem taky rek. Jde nějakou kočku. Jenom nějakou kočku. Ono se jedno vyhýbá. Takový auto nikdo nemá. Oh.
moje tělo proti mně bojuje, děti. Ach, budete chtít do posilovny. Tak to mi po dlouhý době to bolí. Ah. Máme nejlepší auto na světě. Jo. Jo, jo. Vajcek dodržuje předpisy. Vidíme, co řekne táta, no. Já myslím, že se mu bude líbit. Tak perfektní auto nikdo nemá. Ani tvůj táta. To jo. Podle mě by si ten svůj hnus velký, co má, mohl nechat nabarvit na stejnou barvu, jako máš ty. Tak mu to můžeme říct. Tak jo. Nebuď naštvaný na mě, že jsem tě zbudila. Tak vystupujeme. Jo. Tekara, tyjo. Čme stejně kdo bude. No tak a čenu jezdě pravidla. Už tu něco houka. Dobrý den. Dobrý den. Haló, je tu někdo? Ten je Grumpy, já jsem ho probudila, že? To nikde není? Ne, ne. Tyjo, tak to je policejní stanice na... Tak počkáme na tátu. No, no, no. To auto je černý. Nás vezme do té práce. Ne, není dobrý. Ty, já se těším, až uvidí to auto, jak řekne, jak je boží. To uvidíme, no, snad jo. Jo, Martias. Hele, už jede. To je on? Jo. Je, ten má zase styl. Táto, koukej. To vybírala baby. Je super, že? To si píš, že to je super. A i růžově svítí, podívejte se. Já vlastně nemám klíče. Počkej. To je boží auto. Zas máš tu zámku pokazenou, bože. No, měli by to opravit. Ale pořád je to boží barva. Myslím si, že byste si mohl nechat takovouhle barvu na takovéto veliké auto. Jo, ten klaxon! A jak svítí růžově, koukajte. To je nejlepší. My vám taky vytuníme to... auto, když nám ho půjčíte. No, to nebude třeba. Co? To nebude třeba. Ne? Já myslím, že by vašemu autu malý tuning prospěl od nás. Takovému tomu hnusnému velkému, co máte. Teraz některé myslíš. Takové to veliké, ta limuzína ošklivá. Tohle je perfektní barva. Jo. Tam nikdo není. Tak jedem do vaší práce, pane Rogersy. Ne. Možný jste, ale nevím, či vás to tam bude bavit. Tak nám to tam aspoň můžete ukázat. No, vždycká už se třeba by pěkně unavená. Tak to určitě může. Čiču, nebuď Grumpy. Tak pojď teda za mnou. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Čiči. Zamkl jsi to, Jamie, aby ti tak boží auto nikdo neukradl.
Já jsem ho zamknu. Dobře. Si pamatuju, jak jste ještě přemyslel si hledat strejdu. Strejda je v nemocnici. Pane Roger, si nechcete zavolat do nemocnice, jestli je v pohodě strejda? Pýtal jsem se tam sestričky a pro jak všechno bude pořadit. Ano, a nevíte, kdy ho pustí? To mi neprezradil. Ty, že jsi tak krásně nasraný. Kdyby vidíš to staré auto před nami, tak si plánujem koupit. To je fakt hnusné, proč takové auto chcete? Vy nejste tak starý. No nevím, lubí se mi to. Je to taky veterán. Cože, táto? Tady že pracujete. Že se mi lubí to nové auto v PDM. Ano, ano. To v PDMku, nový auto. Taky jako starý. Ty jsi skoupil? Nie, ještě se tam budem kuchovat. Rozumíš, nevím, kolko stojí. A jaký táto? Vyšlo před námi, zase se nepozeral, zase se na telefoně hrát. Aha. No, já tak pojďme! Ty zase hraješ to, ten Fortnite na telefonu, co? No, zkoušel jsem to, no, ale moc mi to nejde. Já a nemám táto, telefon! Já ti koupím, jestli chceš, pak se stavíme v krámě. To ne, telefon. To by se asi strejda zlobil. Ale mé kamarádi to hrajou ve škole, ten Fortnite a PUBG. Aspoň by si mohla volat tátovi, teda strejdovi. Tak jako když spíš a najednou tě paniček zbují, protože prostě proto, tak bych se taky docela stavit. Máme jít nahoru? Jo. Táto, možná bych měl mít jiný auto než Subaru, když vidím, co máš ty za ty auta. Tak určitě nějaký Ferrari! Ty, no, ještě se, ještě musíš... Já nemám Twitter. Ještě se musíš poradě naučit šoférovat a potom ti možná koupím nějaký ten Mercedes. Ty jo, táto, tak jo. Dobře, tak vítej u mě v kanceláři. Teraz tu je prázdno, protože dneska máme volno. Dáte si něče na pití? Já chci Sprite. A já kolu. No můžeš pít Sprite? Dovolu ti to strýdo. A proč bych nemohla, však to není alkoholické. No to není, ale je to bublinkové. A to vadí bublinky? No mám to chladničky. Takže to bude studené bublinkové tam možná. Tak já si dám Jacka. Jacka. Ano. To tam jak měli u baru, nabízeli nám Jacka. A já bych si ho teďka chtěla zkusit. Prý je to dobré, prý to pijete. Tak jdi do něj se radši ten správ. Tak jo. Kolo, a piko nemáte? Piko. No, takový to strašně dobrý. No to mi říkal jeden ten takový ten divný pán, co to tam strká nějakým chlapům, co si. Tak říkal, že piko je ta nejlepší věc na světě. A že bych to měl jako zkusit. Na mě se nekoukej. Co je, to neříkal Jamie, to říkali pánové na policejní stanici. Ach jo. Haló? Počkejte chvíli mám, prosím mi telefon. Ano. Hej, Pipo, jdeme. Můžeme se tu podívat, jo. Ty krávo, to je výhled. Co se mi to dělá, kontrol týhle? To je hustý. Kancelář. A není tam dole nemocnice? Kde je strejda? Tam? Vypadá to je hned tu vedle. Tak. Aha, to je hustý ty velké budovy. FIB. To je moc pěkné. Nejde rozbít okno. A ten počítač. Je, máš tam nějaký hry? Co to je za pití?
No táto. Máte to piko, pane Rogersi? Piko nemá. Děkujeme. Škoda. Je, děkuju. Máte v tom, brčko, pítě pomalý. Je to studi. Děkujeme. A je to, brčko aspoň papírový. Víte, ony plastové brčka zabíjejí velryby. Nikomu. To je hodně hustý kovový brčka. Ale trošku studí na zuby. Nesmíš jich hlíst. Celkom pěkný výhled je to. Jo, to jo. A toto je váš stůl? Mám. To je hustý. A čí je tam ten stůl? A tady děláte co? Je, vy tu máte herní konzoli. To je Nintendo, ne? Můžu si něčo pustit ke setě. Hustý. A proč tu máte obývák v práci? To je taká slangou povedaná chillzo. Když máme práci a jsme v práci, tak to oddychujeme. To je dobrý. Tak jo. Takhle chci taky pracovat, táto. Když se bude dobré učit, tak pro těba město vždycky. Musím dodělat tu školu. Já jsem přítom potom i doma ukážu, jaké máš známky. Jo, táto jo. Jo, kole, brčka má existovat. A co a je tohle? To je hustý. To je mapa. Plán města, ne? Nebo model města, že jo, táto? To je model Los Santos a červené bodočky jsou nehnutelnosti, které predáváme. Aha. A to všechno patří teda tobě. Zatěla. Ty vole. Potom chceme rozšířit a chceme i to sandwich rozjet do palety, ale zatěla se tak nějak moc nechystáme na... Tak to je dobrý. Koliko si platil u toho mechanika? Mal si dost peněz? Jo, táto platil jsem 350. Koliko ti ještě ostalo? Asi 500. No tak to ti ještě vydrží. Potom ti něco dám, teraz moc při sebe nemám. To mi stačí ještě. A to? A vy máte nějakou jachtu, když jste bohatý? Máš jachtu? No mám jachtu, ale momentálně není tu Los Angeles. To je škoda, mohli jsme se jít vozit. Ahoj, Dexiusi, ahoj. Pále to bej. A tam ještě teda kapitán je. Já nevím, kde mám peněz. Oh shit, co bych chtěla? Do bukačku. Mohl bych se zavolat. Dívat do Pále to bej. 144 tisíc. Dneska ne! 40 tisíc mám na účtě. Já jsem si kupovala VIPčko teď. Dobré, já mám teda nějakou prácu. Pokud tu chcete ostat, tak kludně můžete si pustit telku, alebo se nějak zabavit, ale každopádně se vám viac nemůžem věnovat. Ne, asi pohodě. To hodíš nás zpátky k autu. Jo, já si půjdu asi lehnout. Já jsem dneska nějaká unavená. Kluni si zober moje auto, či vonku a zanesu baby teda domů a chod si po svém. Tak baby, pojedeme zase k nám. Tak jo. Králička? Tak tato máš klíče. Já mám pejska. Já nevím, jestli si můžu teďka postavit do kuby králička. Tak díky. Tak se uvidíme doma. Já se vám neoškrý. Neboj. Čenoškrý. A děkujem. Já hlavně nevím, jestli jsou, a myslíš si, potom nejsou ještě zapnutí tady na tomhle serveru, on totiž probíhala nějaká údržba a oni tam nejsou. Pastičko, myslím, že tady nejsou, že oni to přichodku psali. A my teda jedeme to, sami? No. A ty zvládneš řídit tátovo auto, prčic.
Ale ne. A ty umíš řídit tátovo auto? Ne, už jdu spát, jsem hrozně unavená dneska. Takže jedeme k nám, jo? Jo! Tak jo. Tak jedem. Hele, nic, já to teďka ukončím. Jo? A hodím vás za Vajsem. Jo, běžte mu říct ahoj a dejte mu follow. Ať, je, ať má radost. Jo? Jo, díz tovny. Já vás pošlu, já jdu spát teďka. Jo? Tak se nezlobte, to bude krátký stream, jo vím, ale zítra to bude lepší, jo? Protože já jsem dneska unavená nějaká úplně strašně. A zítra v 10 hodin, samozřejmě pyžamovka, nezapomeňte, přijďte, budou hrát možná buď Left 4 Dead, a nebo možná Magicu 2, ještě nevím, jo? Hele, jenom na chvilku jsem dneska streamovala, původně jsem nechtěla vůbec, protože fakt jsem byla unavená, ale ten event jsem chtěla, jo? Zítra v 10 a večer budu streamovat zase, nejspíš budem streamovat armádu, doufám, pokud se všichni sejdem, jo? Tak se mějte hezky. Půjdeme jasnout Vajse. A děkuju moc za ty suby, všichni, co jste dneska zase dali, blázni. Podívám se na tu novou emotikonu hnedka, jak vypnu stream a půjdu hajat, jo? Tak jo. Hezky se vyspínkejte. Mám vás ráda a děkuju vám moc za poslední dobu. Jste úplně neúžasní a já už nemám ani sílu to vyjádřit, protože jsem unavená, ale strašně moc si toho vážím. Ten včerejšek byl dokonalý a dneška zase další emotikona. Prostě děkuju moc. Hezky se vyspínkejte, jo? Mám vás ráda. Fidorky. Ahoj, a běžte říct Vajsovi, pošlete mu srdíčka, že je to ode mě. Jo? Papa. Já bych ti to neradil. Co je na tých zoufalcov?